Čau lidi, já jsem Roman TV a dneska vás vítám u tohohle videa z Bataflipu. A nemusím to dál zdržovat a můžeme jít na to. Takže jako první Bataflip budeme tady normálně prostě na kobercu. Můžeme jít na další. Takže jako druhý Bataflip tady máme Bataflip na stoličku a já to zase nebudu zdržovat a můžeme jít na to. Takže můžeme jít na další Bataflip. Takže jako třetí a další Bataflip tady máme Bataflip do boty a já to zase nebudu zdržovat a můžeme jít na to. Oh yeah. Tak můžeme jít na další Bataflip. Takže jako další Bataflip tady máme Bataflip do pytlu a můžeme jít na to. Můžeme jít na další Bataflip. Takže jako další a poslední, teda poslední Bataflip, tady máme tři Bataflipy na víčko. Takže jeden, dva a poslední, třetí. Takže já se s váma u tohohle videa poloučím a pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Takže čau!